Institut CEMI jsem vybrala kvůli oborům, které se tam vyučovaly. Vybrala jsem si obor finance a účetnictví, protože již 7. rokem pracuji v tomto oboru a škola CEMI pro mě byla přínosná tím, že jsem si svoje znalosti rozšířila a doplnila. Nejvíc jsem spolupracovala s paní Kubaňkovou, byla to vedoucí mé diplomové práce, velice vstřícná, úplně maximálně spokojená jsem s ní byla. Hodně jsme komunikovali, opravdu pomohla mě, moc jsem spokojená. Online systém mě vyhovoval maximálně, protože jsem opravdu nemusela docházet do té školy, komunikovala jsem přes maily s lektory, dělala jsem zkoušky online, takže hodně mě to ušetřilo čas a byla jsem s tím spokojena. Největší přínos studia vidím v tom, že opravdu mě to rozšířilo, ty moje znalosti, spoustu nových věcí jsem zjistila, které určitě budu aplikovat v budoucím profesním životě.